Na pozvání pražského arcibiskupa kardinála Dominika Duky navštívil Českou republiku kardinál Pietro Parolin, vatikánský státní sekretář. V pátek 14. listopadu se setkal s prezidentem Milošem Zemanem. Rád bych tlumočil úctivé a srdečné pozdravy papeže Františka, politické reprezentaci této země i českému národu. Papež pozorně a se zájmem sleduje události a aktivity České katolické církve, stejně jako život a společenský rozvoj České republiky. Jak víte, přijel jsem při příležitosti 25. výročí svatořečení Anežky České a také při příležitosti 25. výročí sametové revoluce, která pokojně ukončila strádání této země pod totalitním režimem. Při této příležitosti katolická církev podporovala národ ve snahách o obnovení svobody a demokracie a právě tyto hodnoty jsou dnes českou společností vysoce ceněny. Tyto hodnoty ale musí být vždy podporovány a chráněny, protože je nikdy nemůžeme brát jako samozřejmé. Katolická církev v České republice získala od velkých světců Cyrila a Metoděje bohaté dědictví duchovních, morálních a kulturních hodnot. Bez pochyby bude i nadále blízko lidem a bude odpovídat na nové výzvy současnosti, bude sloužit společnosti a zvláště těm, kteří to potřebují, prostřednictvím svých vzdělávacích, zdravotnických, kulturních a charitativních organizací a struktur. Jsem rád, že vztahy mezi Českou republikou a Svatým stolcem jsou dobré a přeji si, aby spolupráce církve a společnosti byla i nadále rozvíjena a to ve prospěch všech občanů. Ještě jednou vám děkuji. Po setkání s prezidentem se konalo jednání vatikánské a české delegace. Kardinál Parolin si v doprovodu Miloše Zemana prohlédl také výstavu fotografií Herberta Slavíka, připomínající slavnou pouť na svatořečení Anežky České v roce 1989. Svatořečení se konalo jen několik dní před tím, než došlo k pádu komunistického režimu. Tím se podle mnohých naplnilo proroctví, že v českých zemích bude dobře až tehdy, když bude Anežka Česká svatořečena. Odpoledne se Pietro Parolin spolu s prezidentem Zemanem a kardinálem Dominikem Dukou přišel poklonit svatému Václavu na nejposvátnější místo katedrály svatého Víta. V sobotu 15. listopadu se ve zcela zaplněné katedrále svatých Víta, Václava a Vojtěcha uskutečnila mše svatá, během které byl připomenut odkaz svaté Anežky České a její svatořečení před 25 lety. Mše byla také poděkováním za konec komunistického režimu a za opětovné získání svobody. Hlavním celebrantem byl kardinál Pietro Parolin, který jako papežský legát reprezentoval papeže Františka. Bohoslužby se zúčastnili věřící z různých částí republiky, čeští a moravští biskupové, další představitelé církve a také téměř 150 kněží a 140 ministrantů. Po skončení bohoslužby se liturgický průvod spolu s věřícími i dalšími návštěvníky katedrály vydal na Hradčanské náměstí. Za doprovodu rytmické hudby se tam lidé shromáždili, aby si připomněli atmosféru listopadu 1989.
Z balkónu arcibiskupského paláce promluvil biskup Václav Malý, který přečetl poselství kardinála Tomáška. Poprvé ho četl na Václavském náměstí před 25 lety, 21. listopadu 1989. V této osudové hodině našich dějin nesmí zůstat stranou nikdo z nás. Znovu pozvedněme hlas, tentokrát v jednotě s ostatními občany, Čechy a Slováky i příslušníky dalších národností, věřícími i nevěřícími. Právo na víru se nedá odloučit od ostatních demokratických práv. Svoboda je nedělitelná. Končím slovy, která zazněla kdysi v našich dějinách. S pomocí Boží osudy naše jsou v našich rukou. V Praze 21. listopadu 1989 František kardinál Tomášek, arcibiskup pražský. Pevnější je hora, in questi momenti noi dobbiamo sempre ricordare quello che ci insegnava il grande Papa San Giovanni Paolo II, che ha visitato per ben tre volte il vostro paese. V těchto chvílích si vždy musíme připomínat to, co vám zdůrazňoval velký papež svatý Jan Pavel II., který vaši zemi třikrát navštívil. Di fronte ad ogni anniversario e ad anniversari così significativi come quello di oggi, egli diceva noi dobbiamo fare tre cose. Vždy, když byly důležitá výročí, říkal, že při připomínce těchto výročí je třeba udělat tři věci. E la prima è ricordare con gratitudine il passato. První věc je s vděčností si připomínat minulost. Come dovete essere grati al Signore per tutto quello che è avvenuto. Musíte být vděční Pánu za všechno to, co se stalo. Certamente sono stati momenti difficili, come si ricordava adesso, ma il Signore vi ha guidato con mano ferma verso la libertà e verso la democrazia. Byly to jistě těžké chvíle, tak jak bylo před chvílí zde zmíněno a připomenuto. Ale Pán Bůh vždy, byl vždycky s vámi a vedl vás pevnou rukou. Allora rendiamo grazie al Signore guardando al passato. Takže ještě jednou, když si vzpomínáme na minulost, děkujeme za ní Bohu. E poi vivere con impegno il presente. Pak druhá věc, s nasazením žít přítomnost. Presente affidato alle mani di ciascuno di noi qui presenti, alle mani di tutti i battezzati di questa chiesa e di tutti i cittadini di questo paese. Přítomnost je vložená do rukou nás všech, vás všech, všech pokřtěných a všech občanů této země. Allora diamo il nostro contributo con entusiasmo e con generosità. Tak s nadšením a štědrostí dejme svůj příspěvek. E la terza cosa è guardare con speranza verso il futuro. A třetí věc je dívat se s nadějí do budoucna. Ecco, ancora una volta siamo nelle mani del Signore. Il Signore veglia su di noi e sa dove vuole condurci. E da allora andiamo avanti sempre con questa grande fiducia e con questa grande speranza. Ještě jednou, Pán je s námi, jsme v jeho rukou a tak jdeme dopředu s touto velkou důvěrou a odevzdaností. Ecco, e su tutti voi. Dominus vobiscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. E tanti saluti e auguri da parte del Papa Francesco. A mnoho pozdravu ještě od svatého otce papeže Františka. S
sobotu v podvečer navštívil kardinál Parolin nemocnici milosrdných sester svatého Karla Boromejského v Praze. Nejdřív se v kostele svatého Karla Boromejského, který s nemocnicí těsně sousedí, setkal s komunitou řeholních sester pracujících v nemocnici. A poté navštívil dvě nemocniční oddělení, dětské a dorostové detoxikační centrum a také oddělení paliativní péče. I přes svůj nabitý program poskytl kardinál Pietro Parolin křesťanským médiím exkluzivní rozhovor. Sua eminenza, benvenuto qui. Vaše eminence, děkujeme vám, že jste v rámci své návštěvy Prahy přijal toto pozvání k rozhovoru pro televizi Noé. Uběhlo už 25 let od pádu komunistického systému, kdy padla takzvaná železná opona. Máte na toto období nějakou vzpomínku? Už je tomu 25 let. Ano. Především chci pozdravit všechny naše diváky. Nevím, jaká je cílová skupina této televize, ale určitě se na nás dívá hodně lidí. Jim tedy patří můj srdečný pozdrav a také pozdrav od papeže Františka, jehož mám tu čest i povinnost reprezentovat. Doufám, že všichni se mohou radovat z tohoto významného data, z 25. výročí svatořečení svaté Anežky České a zároveň také z pádu komunistického režimu. Právě tato výročí jsou důvodem mé návštěvy zde v Praze a v České republice. Já jsem byl tehdy ještě mladý a studoval jsem v semináři. Samozřejmě jsme ty události sledovali s velkým zájmem, a to především proto, takový je alespoň můj osobní postřeh a myslím si, že mnozí jej sdílí, že jsme si ani nedovedli představit to, k čemu později došlo. Bylo to v jistém smyslu velké překvapení. Možná kvůli svému věku i kvůli vědomostem, které jsem tehdy měl, jsem dostatečně neznal situaci za železnou oponou. Vůbec jsem nečekal, že v takové krátké době a způsobem relativně pokojným, protože díky Bohu nedošlo k velkému krveprolití, dojde k opravdové revoluci. A o revoluci skutečně šlo. Došlo k pádu systému, který se zdál být tak pevný a neměnný, a zrodily se svobodné demokratické systémy. Jednalo se o opravdu radikální obrácení stránky v dějinách Evropy, kdy se začala psát nová etapa ve znamení svobody a demokracie. Zdůraznil bych tedy právě toto. Skutečnost, že se odehrálo něco neočekávaného a překvapivého. Jak jste řekl, v skutku vůbec nešlo jen o nějakou úpravu tehdejšího systému, ale o obrácení stránky, nebo dokonce i dvou. Situace se pak vyvíjela a my jsme se ocitli před výzvami, kterým jsme museli porozumět a čelit. A to jak ve společnosti, tak i v církvi. Moje otázka je prostá. Co vnímáte jako výzvu pro život církve? Výzvu, před kterou stojíme dnes? Pro život církve? Myslím, že život církve v zemích, kterým říkáme postkomunistické, stojí v současnosti před stejnou výzvou, jaká stojí před celým světem. V současnosti jsme svědky fenoménu globalizace,
takže svět se v jistém smyslu homogenizuje a i výzvy se stávají společnými pro všechny. Samozřejmě můžeme zmínit velká očekávání, která nosil v srdci papež svatý Jan Pavel II. Vzhledem k této nové etapě, která se otvírala zemím, jež do té doby žili pod komunistickou nadvládou. Očekávání byla samozřejmě velká. On sám pak, především při svých návštěvách Polska, víckrát zdůraznil, že tato očekávání nebyla naplněna. Proč? Protože namísto hodnot komunismu a teoretického ideologického materialismu nastoupil materialismus prakticky. Nastoupilo to, čemu říkáme sekularismus. Je to vlastně pojetí života a světa nezávislé na vztahu k Bohu. Člověk organizuje veškerou svou aktivitu, jako by Bůh neexistoval. Je to úsilí o dosahování hmotných cílů, které jsou v životě jistě důležité, ale nemohou se stát jedinou prioritou našeho osobního života. Jestli tedy chceme pojmenovat výzvu pro církev v dnešní době, řekl bych, že tou výzvou je evangelizace, jak nám to říká papež František. Musíme přinášet živou vodu evangelia, protože evangelium je živou vodou, která dovede uhasit každou žízeň lidských srdcí. Musíme ho tedy umět přinášet mužům a ženám naší doby, kteří v současnosti prožívají i velmi těžké situace, když pomyslíme na krizi naší společnosti. A nyní žijeme v době, která je velmi odlišná od doby prvních postkomunistických let. Vidíme ztrátu naděje, různé problémy spojené s prací a nezaměstnaností, problémy mladých lidí a tak dále. Musíme tedy slovem, ale především svým svědectvím života, říkat, že evangelium je odpovědí na tato očekávání i tyto těžkosti. Myslím si, že právě to je naše hlavní výzva. Jak jste už řekl, žijeme ve světě, který též prožívá svou revoluci a svou proměnu. V 90. letech jsme zde, tak říkajíc, procitli ze sna do zklamání. Nejprve jsme spolu s Francisem Fukuyamou doufali, že liberální demokratický systém vítězí, avšak po září 2001 se vytratila víra v demokratický systém a začal se hledat systém nový. Dnes jsme pak svědky toho, jak se v rámci naší společnosti nabízí další perspektiva. Jak se podle vás můžeme orientovat v tomto světě, který nás jakožto církev provází? Jak se můžeme orientovat? Co je těmi opěrnými body, na které se můžeme spolehnout a které nám pomohou rozlišit, na co lze vsadit a co naopak není vhodné? Myslím, že v zápětí po pádu komunistických režimů došlo k jistému nepochopení a tím byla představa, že demokracie je něčím jasným, automatickým a samozřejmým. Demokracie je konec konců pouze formální systém, kde existují volby a kde může být vícero kandidátů, takže občané mohou zvolit ty své kandidáty. Tou iluzí však byla představa, že tento systém funguje sám od sebe. Stačí jít k volebním urnám, vhodit tam volební lístek a je to. Stále však platí to, co řekl ještě papež Jan Pavel II. A pak i papež Benedikt. Aby byla demokracie autentická, musí být oživována hodnotami. Musí oživovat hodnoty. Jinak nefunguje. Je jako stroj, který se zablokuje a nemůže dál fungovat. Takže si myslím, že tím opěrným bodem, který musíme mít před očima,
jsou vždycky hodnoty. Hodnoty lidské a hodnoty duchovní, které dokážou dát smysl naší činnosti a našemu úsilí o budování spravedlivější a vyrovnané společnosti. A hodnotou, kterou je v současné době zvlášť potřebné zdůraznit, je především hodnota solidarity. Tváří v tvář krizi máme všichni sklon uzavřít se sami do sebe. Uzavírají se jednotlivci, uzavírají se rodiny, uzavírají se sociální skupiny, uzavírají se země. Chybí nám otevřenost vůči druhým. Papež František to označil a označuje za kulturu lhostejnosti, protože jsme lhostejní vůči druhým. Je to též kultura odpadu. Ano, papež často používá tyto zvlášť expresivní výrazy. Je opravdu třeba vyjít a umět i tváří v tvář problémům, které jste zmiňoval, vědět, že zachránit se můžeme pouze tehdy, když budeme jednotní a schopní spolupracovat. Myslím, že tento základní rozměr spolupráce a solidarity je nezbytným referenčním bodem tváří v tvář krizím a těžkostem, které prožíváme. Položím vám poslední otázku. Jste velmi blízkým spolupracovníkem papeže Františka. Stává se vám, že se v papežově blízkosti ocitáte v nečekaných situacích? Jsou překvapení zřídkavá nebo naopak častá? Nebo jsou vaše dny dokonce plné překvapení? Jak to tedy je? Nevím, jestli teď neřeknu něco příliš osobního. Ale s papežem Františkem je třeba si zvyknout na překvapení. Papež František je totiž člověkem svobodným, který se nechává vést svobodou Božích dětí a Duchem Svatým. A tak nejde otrocky a striktně podle pravidel. Takže i my, kdo jsme tak trochu zvyklí na styl římské kurie a podobně, si musíme zvyknout na tento nový styl. Konec konců je to styl, který se lidem líbí. Vždyť vidíme, že papežova popularita, nebo řekněme i úspěch, souvisí právě s tímto stylem jednoduchosti, bezprostřednosti, překvapivosti ve srovnání s určitými stereotypy, které existovaly v minulosti. Já to vidím opravdu jako působení Ducha Božího, který působí v církvi, působí skrze papeže a všechny nás volá, a to považuji za výzvu, abychom se vrátili k tomu, co je podstatné, a zanechali mnohé věci, které nejsou důležité, a abychom si osvojili větší blízkost vůči lidem. Myslím, že překvapení u papeže jsou tohoto dvojího charakteru a touto cestou jsme pozvaní kráčet i my všichni, kdo s ním blízce spolupracujeme. A k tomuto stylu je povolána i celá církev. K prostotě, jednoduchosti a blízkosti. Vaše eminence, srdečný dík za rozhovor. Je vidět, že i vy dokážete vystihnout to podstatné, u svaté Anežky například, a to i uprostřed tohoto plného dne, kdy jste nám věnoval svůj čas. Srdečně vám děkujeme. Já děkuji vám, že jste mi umožnili oslovit tak široké publikum. I když jsem byl už velmi potěšen počtem a pozorností přítomných věřících na mši svaté v katedrále. Vnímal jsem opravdu velkou víru, pozornost, usebranost a soustředěnost. To mě dojalo. Takže vám patří všechna čest. Snažte se vždy kráčet touto cestou. Děkuji.